Ahoj, já jsem Zoe. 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 Čtyři. Ahoj, já jsem Zoe, já jen skočím si. Pojď se. Takže ahoj, pojď. Ahoj, já jsem Zoe. Ahoj, já jsem Piky. Ahoj, Vicky. Jak se máš? Dobře. Co mi pověš? My jsme došli... Po schodoch? Po schodoch. Ahoj. Ahoj, kdo jsi ty? Piky. A my jsme s papou mentalový čistý. Ahoj, Piky. Ahoj. Mlehat. My jsme na Mlehat a je ráno 28. decembra 2017. Night is young and nights are long, looking up for the place to go.